kapitola 0 až 20a, strana 4, cvičení 2. Přečteme si zadání. Přečti, prohlížej první cvičení a vyber správnou možnost. Nejdříve máme číst. Pepa koupí 19 narcisů. Je to pravda nebo to není pravda? Hledám Pepu. Pepa koupí mamince 19 narcisů. Je to pravda. Druhý výrok. Bára koupí patnáct narcisů. Tak jdeme hledat báru. Bára koupí patnáct narcisů. I toto je pravda. Adam koupí patnáct narcisů. To si myslím, že není pravda. Adame. Adam pět narcisů. Ne, to není 15, to je jenom 5. Jdeme dál. V druhém sloupečku jsou tyto výroky. Je 19 větší než 20? No, já si myslím, že ne. Pro jistotu. 19, 20. Je to méně. N -n -n. Není. Je 15 rovno 15. No, samozřejmě, na to se nemusím ani vdívat. Je yeah. 15 menší než 10. No, to by bylo 15 menší než 10. 10 je menší než 15. Není to pravda. Tak nenechte se napálit, přemýšlejte a vypracujte to sami.